Kulturní dům v Kralupech nad Vltavou se snaží vybírat z různých témat i žánrů, tak aby uspokojil různorodou poptávku. One man show, jeden stůl a židle a úplně si vystačí. Jen jeho jméno prodá celý sál. Málo kdo oplývá takovým talentem vypravičství jako herec Miroslav Donutil, který je právě uprostřed jedné ze svých mnoha historek. Procestoval velkou část světa a přesto zůstává patriotem. I jeho nejoblíbenější místo ze všech, kdy navštívených, je české. Ono to samozřejmě svádí k tomu, abych řekl, já nevím, Seychely, Austrálie nebo prostě další krásná místa, která jsem projel, ale jako tam vždycky tak na chvilku, ale natrvalo na Českomoravskou Vysočinu. Jeho známé a vždy trochu jiné historky z cest, z rybaření a z natáčení diváky zdá se nikdy neomrzí. Stejně jako vzpomínky na jeho přátele, například Frantu Kocourka. I ty dokážou rozesmát diváky různých generací. Mně se asi líbilo, jak byli na těch rybách, jak chodili na té ryby, tak to bylo super. Vyprávění o Frantovi Kocourkovi, že to je prostě klasika. Asi jako pán Donutil vypil vázu. Během následujících měsíců nás v Kralupech nad Vltavou čekají další představení. Například Milostný trojúhelník 8. února nebo Rande s duchem 26. března. Pro kralupské televizní zpravodajství Hana Bozděchová.